Ptáce, proč právě Rusové tolik vraždí, je prý spozdilé, jako by jiné národy na tom nebyly stejně. No nejsou. Lidé se sice vraždí všude, kde to jde, ale Rusové se za to nestydí, napsal. A dodal, pýcha na vraždění a utrpení je možná nejoriginálnější ruský příspěvek lidstvu. Konec citace. Český dramatik a novinář Karel Steigerwald, mým dnešním hostem. Vítejte, dobrý den. Dobrý den. A hezký den z Plusu přeje Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Tak kromě toho, že Stalin se pravidelně umísťuje v žebříčcích popularity na skvělých místech v Rusku, tak kde jste přišel na to, že Rusové se nestydí za to, co napáchají? Já jsem myslel ty nynější Rusy, protože mi vrtalo hlavou, to nynější ruské vedení, aby mi zase někdo nepsal, že nemám rád Rusy. Ale oni přeci mordují lidi na Ukrajině, vraždí a vůbec ty stopy nezametají. Všechny ty režimy předtím, ať Hitler nebo Stalin tajil ty zločiny. Hitler je taky tajil, on ty koncentráky držel pod státním tajemstvím, než to prasklo. Ale ta nynější ruská armáda, s tím ona vyvraždí lidi, zahrabe je kousek pod zem. Ostatní, co tam jsou, to vidějí, ona odjede a pak říká, to jsme nebyli my. Ale to vlastně nám říká, všimněte si, jak jsme ostrý. A tohle to mě je na tom Putinově režimu mě překvapuje. A myslíte si tedy, že za tohle může Putinův režim? No a kdo jiný? Ne, myslím obecně, protože známe ty příklady z historie, kdy ten Stalin je jednou z nich, kdy se prostě vraždilo a posléze se tím to Rusko vychloubalo. To je to, co vy kritizujete, ale takže se mi nezdá za vraždění jistě může Putin, ale za to, že jsou na to ti Rusové hrdí, za to nemůže Putin, nebo ano? Myslíte, že jim včas neřekl zahrabejte pořádně, nebo no, jak to jako myslíte? Ne, já myslím, že oni už takhle vůbec neuvažují. Ta hrubost, která za posledních 100 let prolezla tím ruským státem, jak se lidi chovají vzájemně vůči sobě, jak se chovají k nejrůznějším hodnotám, jako žít v Rusku. Já jsem tam několikrát byl za Gorbačova a zažil jsem tam takové scénky z normálního občanského života, které mě děsily. I mě, které je z naší hrubé republiky dost zvyklé. Tak proto jsem si řekl, ono jim to zevšednilo, jim zevšednilo utrpení, jim zevšednila smrt. Oni to nepovažují za něco zvláštního. Přepadl jsem vás, no tak vás můžu zabíjet, dámy a děti. Co tenhle jev, který jste popsal teď, podle vás znamená pro budoucí chování se k Rusku? No, to je velmi vážná otázka. To já nevím, jak může americký prezident tenhle nebo příští jakkoliv jednat s Putinem, když už řekl, že Putin je válečný zločinec. Asi to přeci s Putinem moc nepočítají. Že no, myslím, že s Putinem. Já jediné řešení, jak jednat s Putinem, je konec Putina. Tam není šance dohodnout nějaký smír nebo nějaký kompromis, jak se v politice dohadují kompromisy. Tady nemá žádný místo. Putin žádnou smlouvu nedodrží, lže nepřetržitě a tak drzá okatě, že už i tohle je mu jedno. Že je prostě směšně prolhanej. Na odplatu nebo za odměnu na nás pustí další raketu nebo... Jenom řekněte, znamená to, co naznačujete, že prostě s Putinem se v tuhle chvíli ani nikdy později vůbec nemá jedna? Já nejsem politik, abych řešil tyhle praktické otázky. Mně se zdá, že ne, protože to jednání posiluje pouze Putina. Co nechce, to nedodrží, to skopne ze stolu okamžitě. A co by tam bylo pro něj výhodné, tak o to se bude opírat a bude se tím omlouvat nebo ochraňovat. Profesor, ex-prezident Václav Klaus dal takový návrh, že se má udělat mezinárodní dohoda bez Ukrajiny. Mě to docela vyděsilo, protože ještě k tomu dodal takový komentář, že vlastně za tu válku si může Ukrajina, který to namluvil západní svět, aby byla neposlušná. Ona je vůči Moskvě neposlušná, tak si zaslouží vlastně to, co jí potkalo. Čili na žádné konferenci sedět nemá, tam mají sedět vítězné mocnosti.
a vítězný Putin a podle mého návrhu by se měl konat opět v Mnichově. Aby jsme dodrželi tuhle tu tradici, že si hloupé vůdcovské vrstvy demokratických států v míru, kdy vlastně tolik neškodějí, jednají s tím usurpátorem velmi hloupě, naivně a vlastně aniž by třeba chtěli mu jdou na ruku. Jenom chci říci, že tohle nebyla samozřejmě úplně přesná citace Václava Klause, no, ale... Můžu to tak říct, samozřejmě. Ale jsou to slova dramatika o tom, co četl od Václava Klause. Ano, ano. Tak, protože jindy jsem citovala Václava Klause tady docela přesně a rozhodně u jeho postoje, když už jste ho nakous, Karle, tak u jeho postoje je zajímavé, že skutečně tu vinu háže na západ, na to, co se teď na Ukrajině děje. Nicméně, on ten západ trošku opravdu nebo více selhal prostě v průběhu uplynulých dekád. Vidíte to stejně ve vztahu k Rusku samozřejmě? No nevidím to úplně stejně, protože ta vina západu a vina Ruska jsou viny naprosto jiných kategorií. Ano, to jsou. Když se ve svém letu vůbec nepotkávají, ba se ani nevidějí vůbec. Ano, je to tak. Ale nějaká chyba to byla? Jaká to byla chyba? Popište, jaký vidíte vy, prosím. No, to zase chcete, abych věděl víc než kdokoliv jiný. To já nevím. Ne, vy přemýšlíte víc než jiní, tak no, to, bych neřekl. To ukažte, Karle. No, já věřím tomu, co se osvědčilo, že na ten ruský, sovětský, dnes ruský imperialismus platí jenom hrubá záplata. A tu on poslouchá, protože je v zásadě pak opatrný a bázlivý. Když Reagan řekl, je to říše zla a nebudu se s ní bavit. Budu s ní jednat prostě tak, jak ji vidím, jaká ona je, tak se ukázalo, že ta přísná politika, která neleze Rusům do, jak bych to řekl, no to přeskočíme, ta se vyplácí. Jasně. Že Reagan měl nakonec největší úspěch za všechno. Ano, to bez pochyby, díky Reaganovi taky jsme dnes v té svobodě, v jaké jsme, ale řekněme si, co by podle vašeho pohledu dramatika přemýšlivého se mělo tedy ze strany západu stát směrem k Rusku, aby to někam vedlo? No, takováhle přísnost, tvrdost, žádná kolaborace, žádná spolupráce, jak oni můžou pronajmout Rusům i to naftový centrum v Evropě, který ty Rusové úmyslně nenaplňují, aby mohli vydírat. A teď ještě ten Západ najednou nemá právní cestu, jak to napravit. To jsou úplně přeci směšný, trapný situace, v kterých se ten Putin jenom zvětšuje a zvětšuje a zvětšuje. Já myslím, že... No a kdyby to měl být nějaký jeden rozhodující čin, který by se ze strany Západu měl udát, protože to už mluvíte o řešení škod, které se napáchaly v uplynulých dekádách. No. No ale teď by mě zajímalo, jsme v této etapě toho hrozného masakru na Ukrajině, tak co byste si představoval ve své duši dramatika, že by se mělo teď dít? Putin straší celý demokratický Západ jadernou bombou. Ten Západ má strach přirozeně, já ten strach mám taky, ale ten Západ přeci musí tento míček zvednout a strašit toho Putina stokrát víc. Například mu říct, my se tvých rezavých raket nebojíme. My máme lepší rakety a rychlejší a silnější, tak zavři hubu, nebo tady za týden nebudeš ani ty, ani Kreml. Což je jako spupnost, jaká si ale na tu Rusové slyšej. No a když si uvědomím, že na tu, že v reakci na to Putinovo široce pokryté mediálně rozhodnutí dát jaderné zbraně na ten vyšší stupeň pohotovosti nebyla v podstatě reakce žádná, protože nechtěl Západ oplácet stejnou mincí. No, on musí oplácet tvrdší mincí. Jako moje poznámka jejich pohotovost, jak vidíme celou tu armádu v praxi teď. Pohotovost v raketách, já nevím, co to znamená. To bych si nebyl úplně jistý tím, že to je skutečně pohotovost. To oni nemůžou vidět, jestli to vyletí nebo nevyletí. Když si nechali odstřelit ten křižník, nebo co to bylo, tak to je přeci taková vojenská chyba. A těch vojenských chyb tam naskládali. Cokoliv počnou špatně. To vím od vojáku, to všude říkají odborníci, strategové. Že to je úžasný pohled na ten mravenčí chaos, jak se tam hemžejí
ty tisíce vojáků a jedny přes druhý. Že já nevím, proč se ten Západ tak bojí. Já taky nechci jadernou válku, tak jim neříkám tomu Západu mému, aby ty jaderný bomby házel na ty Rusy. To je nesmysl, ty se v podstatě vůbec nedají použít. Ale tohle si myslím ví i Jelcin, že se nedají použít. Jelcin, co Jelcin? Jsem to řekl. Jelcin, právě. Tak. Jo, zlatý Jelcin, nepřipadá no, vám to zlatý tak. Jelcin, ale on je to pravotec Putina. Kdyby si Jelcin Putina nevymyslel, tak by Putin dál udával někde v Berlíně. Je to tak, já jenom narážím na to, že v čase, kdy vládl Jelcin v Rusku, tak ten čas byl pokládán za takový chaotický, leč dobromyslný, řekněme. No ale zase dopustil dost velký rozvrat v tom Rusku. No to ano, ale to nehrožovalo no, Západ. No. To už začalo ohrožovat Západ, protože kde je velký rozvrat, tam se vynoří nějaký Putin. To je pravda. Který si na tu loď rozvratu nasedne a už na ní, tento už na ní sedí 20 let. Ještě bych se vrátila, jenom jestli můžu naskok k tomu bát či nebát se Putina a dávat najevo touhu hlavně ho nějak zbytečně nerozčílit. Protože mi to připadá, že jednou, když nasednete na tenhle vůz toho bání se, co udělá Putin, takže on vás vlastně v jakékoliv etapě, jakéhokoliv rozhodování má na lopatě, protože se ho budete bát pořád, za rok, za dva roky, za tři roky a tak dále, když tomu neuděláte přítrž. No, já myslím, že to je tím, že teď ty západní státy vedou demokratičtí politici. Putin dělá tu chybu, že si myslí, že až bude válka Putina s Západem, že ten Západ opět povedou demokratičtí politici. Hmm. Tohle si myslel Hitler taky. On měl proti sobě zbabělce, blázny, chaoty, naivní politiky Západu, který to byly jako úředníci z kanceláří. A s těma on lehce zametal, ale když začala válka, tak sama doba v demokratických zemích tuto garnituru vyměnila za opravdické bojovníky a strategie na ty už Hitler neměl. Tam už teda rád dlouhé housle. Říká dramatik, novinář Karel Steigerwald, dnešní host Osobnosti Plus. Když napíšete o tom, že, a teď cituju, Putina sundají Rusové a dopraví ho k mezinárodnímu soudu, možná ho budou soudit sami, tak není to trochu přání once myšlenky? Je. Ale proč bychom někdy neříkali svá přání? Ne, jasně. Mně šlo o to jenom, jestli věříte, že to tak bude, anebo jste si to napsal jako efektní větu do analýzy. Já bych řekl, že oboje. Jako když pozorujete tu mezinárodní situaci dneska, tak vlastně jakákoliv naivní myšlenka, jakýkoliv výkřik přání má v sobě velký prvek reality, protože ta doba je taková. Ona v sobě obsahuje všechny nejapné možnosti, které se nabízejí. Kdybych před dvěma lety řekl, že Stalin, Putin vyvolá válku s Ukrajinou, tak by mi všichni říkali, to je takový naivní, no, k tomu nemají důvod. Ne, tak docela. Jo? Někteří o tom psali již dlouho, že? No a já jsem teď taky ten někteří. Jasně. Proroka dělat je peklo. Nejste trochu nervózní z toho, že na některých zemích Západu už je vidět, že se v podstatě třesou na to, až s Ruskem bude zase business as usual, jak se říká hezky. No, jsem z toho hodně nervózní. A z jakých zemí jste nejvíc nervózní? Z Němců. Z Němců, teď v této době z Maďarů, ale to je takové jako okrajové, jak ty velké housle nemají v ruce. No a pak si ostatní tak rovnoceně, no toto myšlení ve všech zemích. Že je přece lepší držet hubu, kopovat naftu a neplíst se do nějakých riskantních věcí. Ale jednou ten Západ pochopí, že toto je právě to největší riziko. Kdyby přepadli Hitlera a oni sami v roce 39-40, tak jsou za tři neděle z války doma a ušetřili bychom si jednu světovou válku. Což je opět jenom takové moje proroctví a
takové přání. Rozumím, jo. Jasně, jasně. Ale zlo se, já si myslím, má stíhat dřív než na poslední chvíli. Určitě, ale je trochu v tuhle chvíli tady podle vás destruktivní, že vlastně všichni západní politici byli vychováváni v tom, jak nejdůležitější je jednat, jednat, jednat. A jakýkoliv boj v podstatě byl odsunut, kam se na něj nesahalo. No, je to tak, ale odpovídá to tužbám a potřebám mírových voličů. Mírový volič nechce. Francouzi nechtěli v roce 40 bojovat. Pamatovali si tu první světovou válku, tu hrůzu. A brali cokoliv, aby nemuseli bojovat, protože jim nedošlo, že to je to nejhorší, že je čeká něco mnohem horšího, než bojovat. Se svobodu se někdy člověk musí vzít. No, když napíšete, že jdeme do rozhodujícího momentu civilizace a Putin nechápe ohromující sílu svobodných zemí, tak mně připadá, že na druhou stranu teď mluvíme o tom, že ta síla těch svobodných zemí vzhledem k tomu všemu prostě zas tak ohromující není. No, to je veliký klam samozřejmě. Ta síla je zatím málo viditelná a pro lidi, kteří nerozumí svobodným zemím, není viditelná vůbec. Oni si myslí, že ty země jsou v rozkladu, v zániku, že je tak jako lehkou rukou sfouknou z povrchu země. Ale není to pravda. Právě i ta druhá světová válka jasně ukazuje, že ta zbabělá Anglie s tím Chamberlainem najednou během 14 dnů uviděla, že jde skutečně do tujího. Vynořil se ten druhý, ten malej tlustý holohlavý a řekl, budeme je mlátit i lábema od piva, ale svoji svobodu nedáme. A v této chvíli to měl Hitler prohraný. Říká Karel Steigerwald, český dramatik a novinář. Já vás virtuálně přenesu do světa domácí politiky, jestli mohu. Zajímalo by mě, jestli sledujete přípravy na prezidentské volby a lidi, kteří se postupně nabízejí jako kandidáti, nebo je o nich uvažováno jako o kandidátech, a jak se vám to dosud líbí? No, slušně. Zdeněk Podskalský kdysi vyprávěl takovou historku, jak byl někde v hospodě a tam přišel pán nějaký s pejskem a obcházel stoly a říkal, když přispějete pejskovi na jídlo, tak pejsek vám ukáže, co umí. Tak všichni ty štamgasti dávali příspěvky na jídlo, pán je schrábnul do kapsy, pak řekl hop, pejsek vyskočil a seci a pán řekl, pes tento, ukázal by mohl více, ale bohužel více neumí. No tak to je příprava na volby u nás. Tak, ale teď vážně, řekněte mi, jestli se tam vynořila někde hlava nebo jméno, nebo myšlenka, která by vás svazovala, nebo která by vám říkala o nějakém kandidátovi, že je zajímavý prostě. Ale jo, vynoří se, u mnoha kandidátů se vynoří takový místečka. Problém je v tom, že žádné to vynoření nezasahuje dostatečný počet lidí. Hmm. Jo, každý si volí jiné vynoření, takže tam x kandidátů, z nich někteří by prezidentem klidně být mohli, ale nemůžou, protože si tu porci hlasů si mezi sebou rozkubou. No pak je tady jeden, který má tu svoji fanatickou kamarilu a ten se dostane do druhého kola a s ním tam někdo spadne druhý, kdo to bude, to naprosto neumím odhadnout. Dobře, tak jaký, já se zeptám takhle, jaký by měl být podle vás prezidentský kandidát, který by měl mít šanci na úspěch? Měl by umět zasáhnout dostatečný počet lidí, a možná ani ne politikou, ale svojí lidskou osobností. Jo, měl by být zajímavý, měl by mu rozumět ty pověstné babičky z hor, neměl by rozčilovat intelektuály, měl by prostě zajímat, v každé vrstě by měl mít nějaký své party, který by ho chtěli. Ale takové se mi zatím neformuje. Tak, na to jsem se chtěla zeptat, jestli nějakého takového tam vidíte. A co říkáte mimochodem na způsob, jakým stávající prezident odchází? Bez komentáře. To jsem od vás nečekala, protože vy všechno umíte okomentovat. No ale tohle už se mi nechce, to už je pasé, to už je pryč, tahle ta špína už tady snad dlouho nebude. Já teď, aby jsme se v tom nemusel pak handrkovat, já tou špínou nemyslím pana prezidenta, ale to prostředí, v kterým žije.
Máte pocit, že Miloš Zeman se po celou tu dobu, nebo jinak, vás osobně Miloš Zeman za tu dobu svého prezidentování někdy překvapil, nebo jste to čekal? Trošku mě překvapil, jak teď obratil na Štyráku s tím Ruskem. Jenom jsem si pak řekl, kdo ho moderuje, že se takhle otočil. Víte, jako ale já to chápu, ale já jsem neměla pocit, že se úplně otočil. Já jsem měla pocit, že se omluvil za chybný výrok, že Rusové nikdy na Ukrajinu nepůjdou a oni šli. Ne, ale on ještě řekl, že Putin to neměl dělat nebo něco takového, abych zase necitoval špatně. Tím vás překvapil? Tím mě překvapil, že jsem si říkal, že on bude maximálně sticha. Ale on klidně obrátil, protože jemu nakonec je trošku jedno, co si myslí. Jo, to pro mě to byl prvním kroku překvapení a druhým kroku, a proč se divíš, teď on řekne kdykoliv cokoliv podle situace. No a ostatně to je jeho výrok, že jen blbec nemění názory. No ale když někdo mění podle větru každou chvíli, tak to já nevím, abych nazval takového člověka. Možná je spíš zarážející, že ho změní poté, co 7 let jako dost napevno cpal ten jiný názor, že? No, k tomu jsem si ještě řekl, že když někdo za celou dobu, co je v politice a za celou dobu, co je prezidentem republiky, nepoznal, co je Putin zač a k čemu ten režim v Rusku spěje, no tak proč byl prezidentem? To je tak malá kvalifikace pro tu funkci. Ale no, protože voličům nevadí, když se prezident nevyzná v tom, co to v Rusku se provozuje. On se nevyzná ani v Peroutkovi, aby jsme jmenovali stovky dalších věcí, kterých se nevyzná. Ale tohle evidentně není věc, která by většině voličů z těch, kteří šli k volbám, aby jim to vadilo. No ale jsem mluvil o tom, co vadí mě. No. No ano, to můžete, jistě. No, to voliči mají zase jiný názory. Mnozí z nich úplně jiné než já. Karel Steigerwald. Mimochodem, uplynulý víkend měla premiéru, jak jsem se dočetla, vaše nová hra napsaná pro divadlo Volka Polívky s názvem Kdo sestřelil anděla? Ano. A můj dotaz zní, kdo sestřelil anděla? No a to je právě to téma. Takový ústřední téma té hry je, že kdokoliv může říkat cokoliv. Nikomu nemůžete říct, pane, vy lžete, protože vám odpoví, já nelžu, já mám názor, na ten mám právo. To je hra plná názorů, zpráv je absolutně vylhaná, skoro nic tam není pravda a všichni se chovají, že to absolutně nevadí. Ty řekneš to, já řekl úplně opak, ale jsme kamarádi a hurá, jako jdeme lhát dál. A myslíte si, že tohle je specifikum ze západních zemí, jenom Česka, že to u nás jde, nebo je to, co zžírá celý západ? Zžírá to dokonce celou planetu a ta hra se neodehrává tak, jako že je naše česká. Tam významnou postavou je takový hrdina kočker všelepa, který se v té hře nevyskytuje, protože už je dávno mrtvej. No a jde o to, jestli on toho anděla sestřelil nebo ne, ale on se pak ukáže, že to nebyl anděl, že to byl jeho dědeček, pak říká, že to byl malíř Šagál. Bolek Polivka říká, ne, tam oni nemají G, oni říkají K, takže to byl Šakal, ne Šagál. A tak dál. Ale víte, co by mě docela zajímalo, jestli takovouhle věc napíšete, protože se něco děje. A nebo napíšete hru, když se nic neděje a počkáte si, až se něco dít bude a pak ji dáte na trh. No to je spíš otázka pro ty divadla, pro mě ne. Ty divadla si spíš čekají, až se něco děje a pak někdo vyhrabou nějakou hru. Tato hra byla napsaná před válkou na Ukrajině. I když to teď trošku vypadá, že ne, protože tam ukrajinský reálie jako fungují přes toho Marka Šagala a tak dále. Ale rozhodně to není o této válce. Je to o této Evropě za posledních 100 let, bych to nazval. Za posledních 100 let, to znamená, že to není prostě civilizační choroba, kterou jsme chytli, já nevím, posledních 10, 15, 20 let. To tady bylo vždycky, tohle. To tady bylo vždycky, ale ono to vždycky bylo v lidské společnosti, ale ne v tak totální míře. Jako v roce 1930 nemohl vystoupit
televizi, která nebyla. Ministr, kterému řekl, pane, vy jste to ukradl, a on řekne, ne, já jsem to odklonil při rozvodu od manželky. On vzal na hůl při rozvodu manželku, šlo tam o nějaké miliony. Přiznal se k tomu v televizi a vůbec nikdo neřekl, jak může být ministr takovýhle lump. Jasně. Jo, a to jsem jenom v té obyčejné občanské rovině. Všichni si udechli, že a tak on nekrade, on jenom odklonil jasně, od manželky. Jasně, no. Totiž mě trochu zaráží, že tahle hra na mě působí docela pesimisticky. Tím, jak každý může říkat cokoliv, kdykoliv a tak dále. A zároveň vy jste tak velký optimista, pokud je o jiné věci, například to Rusko, jak jsem říkala, zlikvidují Putina a tak dále. Tak vidíte svět černě nebo jen šedě? Já myslím, nemám tuto stupnici barev. Ne? Ne, já můj optimismus pramení z toho, když už o tom mluvíme, že můžu napsat a uvádět bez problému tuto, řekněme, pesimistickou komedii. Ona je to komedie, ona je to hra, jasně, která nešíří nějaké chmury, je docela srandovní. Dramatik a novinář Karel Steigerwald mluvil o své nové hře s názvem Kdo sestřelil anděla. A Karle, já vám moc děkuji, že jste přišel. Díky. Není zač. Naschledanou. Hezký den z Plusu přeje Barbora Tachecí.